I během dlouhých desetiletí nesvobody u nás vznikaly filmy, které se pokoušely reflektovat roky útlaku, komunistických represí, stalinských čistek, kolektivizace a normalizace. Ale potom se v průběhu několika týdnů společenská situace změnila jako mávnutím kouzelného proutku. Jak se umělci vyrovnali s tím, že nad nimi náhle nevisel Damoklův meč komunistického režimu? Přinášíme vám jedinečnou příležitost sledovat díla, která vznikala během listopadu 1989. Filmy, ve kterých první klapka padla během socialismu a poslední v bouřlivých prvních měsících nové demokracie. Zaskočení svobodou. V listopadu v kině CS.